Děkuji za tuhle velkou důvěru do mě vkládanou. Mám ráda velký výzvy a i můžu teda slíbit, že budu dělat všechno, co je v mých silách a odborných kapacitách věnovat pro ochranu biodiverzity. Je to moje nějaký srdeční celoživotní poslání, stejně tak jako vás všech. Z této pozice možná budu ráda mluvit z pozice optimismu, ale přesto na začátek taky bych ráda zmínila nějaké pochyby, které mě u toho napadaly právě v tom smyslu, že těch různých dohod a ambiciozních plánů a toho, jak to udělat, už jsme zažili hodně a že se vlastně celý, já třeba celé čtvrtstoletí, mnozí z vás ještě dále ptáme, jak to teda převedeme do té praxe, tak se pokusím k tomu nějak vyjádřit, i když je to složité. Chtěla bych teda taky využít příležitost a děkuji za to pozvání vyjádřit velký dík Lacovi i kolegovi Machovi a dalším kolegům, kteří se účastnili celého předsednictví a těchto složitých vyjednávání. Myslím si, že je to něco, na co opravdu můžeme být velice hrdí. A obstáli jsme tak, jak si to možná před rokem nikdo ani nedokázal představit. Takže moc děkuju a věřím v to, že všechno pozitivní, co se podařilo do těch vyjednávání vložit, bude zúročeno i na té národní úrovni, i na té ministerské, že nám teď bude postupně docházet, v čem všem nás to může posunout, rozvinout, v čem to třeba doplňuje programové prohlášení, které, a to vnímám jako velmi pozitivní, je s těmito cíly v souladu. Takže dneska na poradě vedení, kde byl přítomen i současný, i budoucí ministr, zaznělo, že programové prohlášení je svaté, když to tak přeložím. Ty principy tam zakotvené jsou a mělo by být tedy možné tyto cíle dále posouvat. Možná k tomu pozitivnímu taky patří, že dneska se bavíme v jiných kontextech. Dříve bychom se už na 20 lety tady sešli na půdě stůž jako nějaké setkání nevládních organizací a dneska je to velká a široká celospolečenská debata. Ta témata mají politickou podporu. A je to něco, co už se nedá opomenout. Souhlasím s tím, co zmiňoval Laco, že opravdu nemůžeme opakováním téhož se dobrat jiných výsledků, že opravdu potřebujeme nějakou jako významnou změnu přístupu. Nezáleží to na nás jenom, záleží to na těch dalších rezortech, ale myslím si, že dneska těch lidí, kteří vnímají, že problém klimatické krize a biodiverzitní krize a těch dalších existuje a chtějí přispívat k jeho řešení hodně a že my se nemusíme tolik vyčerpávat válkami s lidmi, s kterými třeba hodně nesouhlasíme, ale naopak spojovat ty, s kterými spolupracovat dokážeme. Na taky tady do toho psychoanalytického okénka ještě zmíním, jsou takové ty fáze přijetí těžké nemoci, negace, agrese, smlouvání, deprese a smíření. A můžete si tak promítnout, jak v tom veřejném prostoru některé ty fáze rezonují, jak někdo smlouvá a říká, ono to vlastně není tak vážný, a ono by to možná to jako ani vůbec není, ty krize. A někdo to úplně neguje, někdo je agresivní, ale musíme osvětou tím, že spolupracujeme na řešení toho tématu z pozice toho smíření nebo z pozice toho optimismu, že vnímáme tu proběhlou konferenci jako obrovský se impuls k tomu nás v tom našem celoživotním úsilí dále podpořit a dát nám třeba do ruky nové nástroje i poděkovat za to, že tam bylo těch 190 zemí, že to politici berou opravdu vážně, že se během toho minulého roku opravdu podařilo dostat na roveň klimatickou a biodiverzitní krizi, což jsme si taky před několika lety vlastně nedokázali představit. Takže tyhle ty věci si myslím, že částečnému alespoň optimismu vedou. Možná i ta příroda je nějakým zdrojem naděje, protože jednak dokáže ukázat i tu odvrácenou tvář a ukázat ty projevy toho, jak to narušené klima se chová. Myslím si, že vlny
sucha, veder, povodní vedly k tomu, že řada lidí právě si uvědomila, že je něco špatně s tou biodiverzitou, je to někdy složitější, ale zase řada lidí vnímá, že krajina je třeba tiší od zpěvu ptáků, anebo že máme méně hmyzu a že tyto problémy už jsou také veřejností silně vnímané, což právě přineslo potom tu politickou podporu, která dneska existuje. Ta příroda nám nabízí i ty nature-based solutions, takže někdy nemusíme investovat tolik prostředků a můžeme nechat přírodu samoobnovovat se, což platí třeba u spontánních renaturací toků, kdy voda si dokáže svoji cestu nacházet a stačí do toho nezasahovat, nebo u sukcese. Samozřejmě u ochrany biodiverzity je důležité zmínit, že často je vázaná na lidskou činnost a na zvyšování heterogenity prostředí, takže potřebujeme i péči o přírodu, ale ne tu extrémně intenzivní. Určitě je dobře, že v těch cílích zaznívá, že už by neměly téci dotace do činností, které tu biodiverzitu ničí, což je, myslím, hodně převratná věc. A vlastně je to zase v souladu s věcmi, se snahami změnit společnou zemědělskou politiku. To je taky téma, kterému jsme se jako ministerstvo loni intenzivně věnovali a už v cílech společné zemědělské politiky je nyní zakotveno, že cílem je snížit ztrátu biodiverzity nebo zvrátit pokles biodiverzity. A v nějakých krocích se nám podařilo zahrnout cíle, které, nebo opatření, která biodiverzitě budou pomáhat. Šlo by to určitě mnohem lépe. A zase další, co nám pomáhá v tom uchopení, je třeba restoration law, které zase, ono bychom mohli zmiňovat spousty těch nástrojů, které máme k dispozici. Já si tady nechci úplně s tím zdržet nadlouho, ale chci říct, že nás to teď vede v takové syntéze těchto všech jako strategií a nástrojů. A i k tomu jako trochu jsme opravdu jako unaveni těmi štosy papíru, které jsou popsány těmi myšlenkami a strategiemi. A chceme, aby se to dostalo do té praktické úrovně. Jako takové funkční řešení vidím decentralizované podobě toho řešení, kdy vlastně ve finále všem těm strategiím jde o to uplatnit se v nějakém fyzickém prostoru krajiny. Takže syntéza toho krajinného přístupu nás může přinést blíže k tomu řešení. A opravdu dneska taky na základě dat, které máme k dispozici, jejich takové jako syntézy a návrhu toho, jak vlastně v regionálních kontextech umisťovat opatření, která budou tu krajinou heterogenitu spíše zvyšovat a pomáhat zadržování vody a zároveň zvyšování biodiverzity. Dneska vlastně dominantně ta debata o krajině se týká i obnovitelných zdrojů energie. V podstatě i potřebujeme trochu zbořit takový ten český mýtus. Máme tu naši hezkou, krásnou českou krajinu a nekažte nám ji těmi ošklivými obnovitelnými zdroji. Potřebujeme nějak vybalancovat, jak vlastně zlepšit i energetiku a zároveň pomoci krajině. A i si teda, to je vlastně součástí toho léčení a toho přiznání si, že ty problémy máme, tak vidět v co největší pravdivosti ten stav krajiny, přiznat si degradaci půdy, ztrátu biodiverzity a vlastně hledat konkrétní řešení pro konkrétní lokality v krajině. My ve smyslu těch adaptačních strategií tak máme dobrou zkušenost z rolí krajů a vlastně s takovým rozšiřováním příkladů dobré praxe, které leckdy jednotlivci svým úporným až úsilím vydupali ze země navzdory třeba systémovým překážkám, ale dneska se učíme z těch příkladů dobré praxe, které dneska jsou v podobě třeba lifeových projektů, zvláště chráněných územích, nebo i menších projektech OPŽP, menších projektech těch adaptačních opatření.
vlastně učíme se z toho, jak z těchto menších projektů udělat větší systémová řešení, kdy kraje na své úrovni mohou třeba přispět k revitalizaci povodí čtvrtého řádu komplexními revitalizacemi a vlastně dokáží se na tu krajinu dívat i v kontextu teda vody a biodiverzity dohromady. Tak já asi už to nechám dál na diskuzi, protože tady mám respekt k tomuhle ctěnému auditoriu a jsem i zvědavá na vaše reakce a reflexe vůbec té konference. Takže děkuji za pozornost, když na diskuzi.